Jaká plachta. Ale nejedeme mu zpátky. Když se zvrací, tak to je to nejlepší, co mohlo potkat. No, mě aby neležel. Ne, určitě špatně odbočil. No možná Michael. Mluvila? Já nevím. Markéta. Markéta, ahoj. Jo. Já budu. Ale tak hodinu. Markéta, já nevím, kolik je, prosím tě. Slyšíš, nevím. No, 5:03. Jo? Zatím, hele, ahoj. Já myslel, že mi voláš. Jsi v pohodě? Jak to? Jsi se vymaz? Dobrý. Odpočím si v leže, jsem na to. Co se kurva stalo, ty vole? Co se děje? Ležel jsem daleko od kola, naštěstí flašku jsem měl hned v ruce. Cože jsi měl? Ležela vedle mě flaška. Že jsi hodil držku. Na bahně, vole. Ty vole, pěkně, ale. Ty vole. To se to šoupal? Naši chudítko. Ty vole. To stane, ty vole. Jak mu teď chtěla točit ten kolo. Vidíš ho? On chtěla točit kolo. Ještě, vole.
Proč nebereš telefony, vole, ležíš na zemi, ty vole, nemáš čas mi zvednout telefon. No. Co ty říkal, opravím, jo? Ty krávo. Koukej na něj, na chudáka. Nehůl potřeba. Jo. Tak kůže na těch návlekách. Na pravý noze. Tohle, jo. Kůže. Drž proti kolo. Jo, jasně. No, půjď. No, už se mi ani nechce zvracet, člověč. Ten adrenalin dělá svý, no. Teď on se vyléčil. Léčba šokem. Tak jo, ten adrenalin jsem chtěl působí jako. Já chci jezdit po asfaltu, vole, do píči. Díš se, vole. Povím, jak je se sněvale, víš co. My tam čekáme už ne, ty vole, tak si říkáme, že to dělá, že zvrací někde, ty vole. A zaplať mámu za to, ty jo. Vypadá, že docela zdravě. On to nebolí, ne, jak se už hralej. V pohodě. Taky to spící. Ale vybral jsi z dobrou stranu, ne? Asi jo, no. No asi určitě, ne. No má to pramení, vole. Ještě něco? Jsem to zkusil. Kde jsi hodil držku? Na bahně mi to podjelo předek a šel jsem. No to bylo nepříjemno. Takže dnešní mise končí. Já jsem pro. Tak jdem. To myslíš, že ještě nevědět. Jdeme umýt kola. Já si myslím, že dneska se to goučko docela vyplatilo. No, myslím si, že asi máš nejlepší video, co jsi měl, Michael. Na to, že je to první, tyjo. To bude dobrý tohle. Jsi se tam předváděl? Jsi se předváděl, ne? Normálka. Kde jsou v té stopě? No, ono může to taky trochu o technice, ale... Určitě to budeš vidět, není to jenom o šlapání, vole. Co tam ležíš do toho? Ale vím to jako zpátky. Tady krty. Přes ten starý dražo? Tady odražovat. Dobrá, to uvidím. To je asfalt. Tak jeď. Čas. Posíláš SMSky. Jo. Jsme nezapomněli.